Haha, ty říkáš, že si to máme zkusit? Tobě se takhle nedošlo, že jsi v háji? Já jsem nejlepší bojovník Severní říše. A o tom nemluvím, že jdou po tobě západní a jižní království. Takže to znamená, že vy východní království mi dáte pokoj? A někdy bych měl opravdu držet hubu, ale když to chceš pozlím, tak to tak bude. Tristane, uteč! Přece tě tu nenechám. Ty neumíš bojovat. Budeš mi tu jen na obtíž. Jsme 2 proti 1. Hezky jsi zničil city svého kamaráda. Ty debile, běž po tom druhým. Proč? Nevím, kdo je ten nejmocnější čaroděj. Však stojí před tebou. Už jste skončili? Promiň, jen on poběží za tvým kamarádem a zabijeme ho. To si nemyslím. Co to sakra? Aha, takhle to je. Tak to bude sranda. Teď končíš. Znovu zrozený Noel, tak to bude prdel. Jako bývalý král východní říše ti nakazuju. Vrať se zpátky ke své královně, ty holoto jedna. První nejmocnější čaroděj, na rozkaz královny půjdeš se mnou. Rozluč se. Kde to jsem? Ahoj. Kdo jsi? Slyšel jsi od svého adoptivního otce příběh o mně, takže víš moc dobře, kdo jsem. Jak adoptního? Tak to nedává smysl. Moje matka umřela při porodu a otec magii neovládá. Řeknu ti pravdu. Co se stalo, že už na světě nejsou čarodějové? O čem tu mluvíš? Můj otec říkal, že nezastavil prohibici. Není pravda. Dante, ty jsi můj nástupce. Jsi druhý nejmocnější čaroděj a ještě k tomu nový král východní říše. To není možný. Tak se posaď. Co? Jde se za zlatá židle. Teď poslouchej. A dobře. Tohle vše je pravda. Když jsem byl ještě král, měl jsem 2 děti. Jednoho chlapce a 1 dceru. Asi si říkáš, kdo byl to děvče. To děvče sedí na severním trůnu. A první syn, kterým si ty, měl usednout na východní trůn. Tvoje matka byla královnou severní říše a já východní. Ale najednou se u ní projevila magie a zabila tvoji matku. A jako dcera královny měla právo usednout na trůn. Ale já jsem se jí pokusil zastavit. Byla mocnější než já. A to jsem byl nejmocnější čaroděj, který zachránil svět. V tu noc, když jsem jí říkal, ať to nedělá, tak na mě zaútočila. A já vyvázl se smrtelným zraněním. Ale než jsem stihl zmizet, tak jsem ti dal kousek své magie, aby jsem s tebou mohl mluvit. Ale v tu chvíli se mi začalo rozpadat tělo. Ona věděla moc dobře, co dělá. Ale mně to nedošlo. Že bych mohl zemřít, proto musí svoji vlastní sestru sesadit z severního trůnu. A sice to bude znít, jako by si byl padouch, ale musíš ovládnout celý svět a dokázat, že jsi mocnější než já. A tvoje sestra jen tak nastolíš mír mezi říšemi. Co když odmítnu? Myslíš, že máš na výběr? Jdou po tobě, nemáš kam jít. Proto musíš dojít do východní říše a usednout na trůn a začít válku. Fajn. Na tebe hrdý, syn. Na to oslní nemáš právo. Sakra. Už je noc? Tristane? Děláš si prdel? Přece nemohl jít do dalšího města.